Zdravím vás, dámy a pánové, u prvního dílu let Talk tohoto roku a jak už může název napovídat, dneska si jen tak v rychlosti zrekapitulujeme rok 2018 a hlavně si řekneme, co nás čeká v tomto roce. Je už sice tady pomalu konec ledna, ale já jsem se k tomu opravdu dřív nedostal a prostě jsem strašně teďka, ale fakt jakože strašně časově vytížený, jo, no jasný, že leden, tak nějaká komunita lidí jako se sebou chce začít něco dělat. Je taková ta klasika, že ano, roční přece tě jedno s druhým. No opravdu teďka mám prostě co dělat, abych si našel chvilku času na natočení tady 10 minutového videa, jo, nebo 15 minutového. Že to opravdu vražda, furt jsem jen na počítaču a píšu klientům, tam to řeším, tam to řeším. No ale to, to jsem už jsem tak na začátku odbočil, ale proč teda to je tak pozdě, ale přece. Kamarádi, rok 2018 byl jako předešlý rok ve znamení e, soutěží a to je jak kdyby to hlavní. Já ještě rychlostí budu se tady bavit jen opravdu o věcech kolem sportu, v úvozovkách, biznisu a tady věci, co nás společně, co na mě koukáte, tak co nás zajímá. Nebo aspoň některé z vás, nebudu tady řešit osobní věci a podobně, protože ani nechci a myslím si, že přímo tady k tomu to nepatří. Kamarádi, rok 2017 a 2018 patřil teda k soutěžím, k soutěžím kulturistice samozřejmě a myslím si, že jsem uzavřel takovou velice, velice zajímavou kapitolu, kde, nebo kdy během 12 měsíců, což vlastně bylo poměrně dlouho, než jsem si to uvědomil, takže za 12 měsíců, za jeden jediný rok jsem byl na pěti soutěžích a myslím si, že ty soutěže se vydařily, jako já tady nechci hodnotit samotné soutěže, to, jak se na nich dopadla, tak dál, ale přece jenom pět soutěží a mám doma pět trofejí, i když teda samozřejmě z jedné, z jedné soutěže mám dvě trofeje, kde kromě prvního místa mám absolutku. Ale nejde o to, jak jsem tedy dopadl, ale o to, že jsem si prošel něčím, co je v mém životě strašně důležité a to je příprava na soutěž a Zkusil jsem si sáhnout na dno dvěma různými způsoby, když jsem se připravoval na soutěže v roku 2017 a 2018, pokaždé to bylo trošku jiným stylem a oboje dvoje tady ty diety měly něco do sebe a dalo mi to strašně moc zkušeností a věcí. No a nyní je čas se posouvat dále, jo, ale to, jak se budu posouvat dále v roce 2019, to vám řeknu za chvíli. Zůstaneme ještě tedy v tom předešlém roce, a ten tedy, jak říkám, krom toho, že byly soutěže, tak soutěže byly tedy jenom dvě v roce 2018, v roce 2017 byly tři. Ono těch 12 měsíců to vyšlo tak, protože v roce 2017 jsem soutěžil v listopadu a v roce 2018 v říjnu. Takže fakt to vyšlo jako 12 měsíců, prostě pět soutěží. To, to jakože tak napadlo, že je to super prostě pět soutěží pětkrát jako ve finále pětkrát umístění, velice dobrý, pět medailí mám doma schovaných, ty tady asi teď už zase nebudu ukazovat, že ukazuje taky skoro pořád, že ano. Sere mi pes, kamarádi, si teda sere na plynu, ale stojí tak na hraně, že stejně mi přijde, že spíš posere koberec. <laughs> Co se dá dělat? Válka je horší. Uh, že jo, pojď ke mně, pojď, nemáš pokakanou říct? Co? Čekejte. No, No jo, Dejzinko, ty jsi tady taková naše prděla, že? Máme kamarádi dva nové psy, Dejzinku a Snupiho. Dva nové miláčky, už máme dohromady teda pět čokloidů, pět miláčků. Že? Ale pokračujeme dále. Krom těch zkušeností, kterých si opravdu vážím úplně nejvíc, no a oni zase jsou všetci, kterých si vážím úplně nejvíc, jde o to, že Samotné soutěže a samotné trofeje, je to super věc a popravdě je to strašně dobrá reklama, právě pokud jde o biznis. Já díky umístěním na soutěžích jsem opravdu získal více jak jednou tolik klientů, co jak kdyby předtím. Jo, ty soutěže tomu dají opravdu hodně a jde vidět, že, že lidé na to opravdu slyší, ale z mého osobního, z mého osobního pohledu eh, jsou pro mě ty zkušenosti na prvním místě, že to jak kdyby. Jasně, můžu předávat dál, ale že i vím, co jak kdyby mě čeká v následujících letech, protože tyhle soutěže, na kterých jsem byl, tak věřím v tom, že jsou zatím pouze nějaký odrazový mustek. Úspěch a tohle všechno jako super z těch soutěží, ale chci to posunout ještě dále. Po soutěžích, tedy roku 2018, eh, už jsem měl jasně danou vizi, co budu dělat dál, pokud jde o sport, a to je tedy to, že začnu boxovat. Ne, si prdel. Uh, že nyní, a to už se právě tady obracíme k roku 2019, na sebe začnu plácat co nejvíce svalové hmoty a celý tento rok, kamarádi, celý rok 2019, tedy budu trávit tak, že, že od té doby, co mě trénuje Filip Grznár, tak si připadám spíš jak strongman nebo powerlifter než jako kulturista, protože ten jako brutální trénink, kde jedu fakt jenom co nejtěžší váhy, prakticky maximálky, Mrtvolí, dřepí, bench pressy, jo, a jedem, jedem, jedem. Ale jsem velice rád, že mě Filip Grznár oslovil a že jsme spolu nakonec, nakonec díky jeho oslovení spolu navázali spolupráci. A jsem strašně zvědavý, jak kdyby kam mě to posune, jo. Co musím říct, tak, že teďka je tady pomalu konec ledna, trénuje mě tedy všeho všude, tak nějak necelé dva měsíce, kdy mě, jak kdyby, opravdu trénuje tak je to prostě zase úplně jiný a hlavně je to pro mě zase super nová zkušenost. Tento rok 2019 budu tedy trávit tak, že na sebe budu plácat hmotu a na soutěže půjdu až v roce 2000. Počkej, teď rok 2019, takže na soutěže půjdu až v roce 2020. Jo, jsem to říkal správně, ale myslím si, že jo. To znamená, celý rok 2019 prostě strávím tím, že na se budu plácat hmotu, jo. Budu prostě zvětšovat to. Ne, tady to spíš slabiny, což jsou prostě ramena a hrudník se budu snažit co nejvíc zlepšit. A samozřejmě celkově tu muskulaturu na sebe naplácat. A pokud to půjde, tak soutěžit buď v nějakých... No, to řeknu jinak. Jedna z variant je, a co i chci, tak soutěžit ve vyšší váhové kategorii, což je prostě nad 90, jo, a aby moje soutěžní váha byla třeba 93, 95, 97. To jako uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde, ale zkusit se posunout se, jak kdyby i váhově dál. Ale chci zdůraznit, že to, jak kdyby, není priorita. Jo, je potřeba si uvědomit, že soutěže a váhovky jsou dané, jako nejen tak z darma a že je jasné, že. I na, jak kdyby prestižnějších soutěžích, mám aktuálně, aktuálně, bavím se aktuálně, bych měl rozhodně větší šanci se dobře umístit, kdybych šel do těch 90. Protože když se naprosto vysekám a naprosto odvodním, tak mám kolem 90 kg. Jo, teďka už možná trošku víc, ale minulý rok. 2018 jsem s tím bojoval poměrně, jako ne dost, já tu váhu umím zhodit, ale moje soutěžní váha by v té době byla nějakých 92, já jsem to musel vyskat úplně na kašu, jakože jsem to prostě pálil jako kot, jo. Ale byl jsem vysekaný úplně na prach, jo. Na těch soutěžích jsem opravdu byl na prach, já nevím, to jedno, jestli jsem měl 4% tuku, nebo já fakt nevím, to jako nedokážu odhadnout, ale prostě připravenost třeba od roku 2017 do roku 2018, když si porovnáte ty dvě soutěže, tak za jeden jediný rok, za 11 měsíců, ani ne rok, tam opravdu vidíte ten progres a hlavně vidíte, že jsem byl víc vysekaný teďka, minulý rok, jo. což je prostě super. Jo. A co si budeme povídat na těch soutěžích, tady tohle většinou bývá to nejdůležitější. Takže tímto chci říct, že já prostě nevím, jak budu, jakou budu mít váhu v dalších soutěžích, jo, do jaké váhovky půjdu, nebo vůbec do jaké kategorie kulturistiky půjdu, jestli neskočím jako fyzik, já si dělám samozřejmě srandu, ale tohle všechno už samozřejmě aktuálně a nyní budu konzultovat všechno s mým trenérem. No a Filip Grzná je tady v tomhle jako strašně radikální, ten mi říkal prostě, jo, plácat, teďka se bude budeme hmotu, jedeme objem, těžký váhy, to jak jsem říkal, připadám si jak powerlifter nebo jak strongman. A to je teďka jediné, co vám v hlavě a až se začneme připravovat na soutěže, tak pak tady tohle asi budeme řešit. No a pro zajímavost, protože vím, že mi hodně píšete, jako jaká teda nejbližší soutěž bude, tak si myslím, že asi největší pravděpodobností, ale nevím to určitě, ale myslím si, že asi půjdu na mistrovství Moravy a poté mistrovství republiky roku 2020. To znamená na mistráky, které jsou, pokud se nepletu, tak duben, květen, myslím, že v dubnu nebo v květnu, takže asi na to budu chtít jít. Ale pokud mi Filip řekne, hele, mohli bychom zkusit tohle, mohli bychom zkusit tamto, jsem prostě otevřen, jsem prostě otevřen jakýmkoliv novým věcem, možnostem a jedno s druhým, jo? Já už tady teďka 10, minut mluvím o, o tom sportu, protože je to můj život, je to něco, co naprosto miluju a Mluvil jsem o sportu v minulým roce 2018, co mě čeká v tomto roce 2019 a to je kdyby fakt pro mě to hlavní. Teďka tedy plácat hmotu, snažit se, se nezranit, což, což kurva s tím bojuju, protože jako je jeden den maximálku na a další den maximálku mrtvolu jako jo, a za tři dny znova. Jako fakt to je ty vole edge of darkness, jakože těžce na hraně temnoty, ale hele, jako... Já jako teďka naturálně jako zvedám už prakticky téměř maxima tam, kde se chci posunout. Jo a, a věřím tomu, že ty maximálky zřejmě zase i tento rok posunu. Ale, ale chci zdůraznit, že to jak kdyby není moje priorita. Jo, a on Filip na tom, jako jak kdyby strašně lpí, těžký váhy, těžký váhy, a já to respektuji a jedu na 100% podle něho, ale hlavně ten progres těla, jo, když byl Strongman Powerlifter, tak je hlavní progres síly a maximálek ale tohle bude taky zajímavý a tréninkový a věřím tomu, že to budou jako hrozný vraždy. No, to uvidíme, kamarádi. To uvidíme. No, a co asi jiného, rok 2018, jak říkám, přibli nám další dva psy. Máme už tedy dohromady vlastně tři psy. Bobka máme taky chvilku, takže máme již pět psů, čtyři čiva v jednou bulu. Já jsem milovník psů, miluju, miluju zvířata, miluju hlavně psy a máme doma prostě zvěřinec a je to něco neskutečného. Osobní věci, jako vztah s mou přítelkyní Petulku a všechno kolem, to je všechno furt stejný prostě, jo? jako jasný, bylo tam nějaký období, kdy, kdy, prostě se řešili nějaký, a to teďka zdůrazňují, ne, jako nic smrtelně důležitého, ale prostě já sám jsem byl takový, jak kdyby žalud a asi jsem blbě přemýšlel a nevím co, tak tady tohle všechno, i když to nechci řešit, tak jako asi jenom zmíním, že fakt tady tyhle všechny věci jsou v pohodě a jediný, co čím dál víc mi vadí, ale co čím dál víc pocítuji, je, že mám čím dál méně času. Jo? A to mi vadí i skrz hry. Minulý rok, co se týkal her, herních livestreamů a podobně, to asi netřeba rekapitulovat. Tento rok se snažím na to navázat, jak kdyby stejně. Já hry prostě zbožňuju, miluju a je to kombinace kulturistika, sport jako takovej a potom třeba hraní her, koukání na filmy. Já si myslím, že je to super kombinace, která fakt jako se dá i úplně v pohodě, kdyby dohromady společně zvládat a pokusím se i tento rok 2019 streamovat po večerech aspoň, aspoň 3 až 4 dny týdně, někdy i 5 dnů v týdnu, aspoň vždycky na tu hodinku zahrát večer nějakou hru, streamovat, vždycky tam nějak pokecat a to jsou třeba vždycky, to je vždycky čas na těch, na těch večerých streamech na Twitchi, to mimochodem, kde mě to fakt jako, že prostě strašně baví a odreaguju a i když mám třeba zrovna tě, po, těžkém těžkým tréninku noh a jsem celý bolavý a mám před sebou ještě pět klientů tréninku s něma a sepsání jídelníčku a podobně, tak tam vždycky dokážu vypnout a vždycky mě to vždycky mě to odreaguje. A je to fakt, je to fakt tady tohle super a s tímhle prostě chci pokračovat. Taky jsme od roku, od roku, od listopadu, pokud se nepletu, už netočili žádný ledstolky A já tady mám opravdu jakože milion témat, jo? Tohle budou asi nejčastější videa tohoto roku, kde budeme řešit právě, nebo kde budou videa let prostě na všelijaký témata, nejvíc samozřejmě témata jako kulturistika, fitness, hodně i ty filmy, občas i ty hry a občas i nějaké osobnější věci, co uznám za vhodné. tyhle videa budou opravdu hodně, hodně častý a já říkám, tady mám jako teďka námětu, co jsem si jako občas sepsal, co mě něco napadlo, nebo co mi někdo z vás jako poradil, o čem bych mohl napsat video. Tak tady mám jako, tchule, tak jako fakt tak... No to, to je na celý rok ty vole, než tady, tady všechny věci jako natočím a samozřejmě jsou tam i ty témata, který jsou na mém kanálu jak kdyby nejvíc sledovány a to jsou témata kolem anabolických steroidů a tady tohodle. Já jsem tady s tím vždycky hodně opatrný a je to prakticky jediný video, kamarádi. Jediná... Je to prakticky jediný video, který jako opravdu... No ty z Bobku ještě na kamaře nebyl, že tak pojď. Je to prakticky jediný video, série videí o anabolických steroidech, kde hodně, jakože hodně přemýšlím, co říct a hlavně si dávám pozor, co říct a co neříct. V ostatních videích prostě jak kdyby, ne jako že plácám pátý přes devátý, ale řeknu jak kdyby všechno tak, jak to je, ale u těch anabolických steroidech ani nechci jak, jak kdyby všechno říct, jak to je, ale říct opravdu jen ty informace, ty dané informace, co uznám za vhodné a neříkat to nějak jinak, jo, prostě. Že jo, bobiš. Tak a Maxi, ten je kde, ten, ten asi dole s Bertikem. No, a to asi kamarádi k roku 2018-2019. Sport, zkušenosti, všechno super. Aktuálně mě trénuje Filip Grznár a náš progres postup bude sakra zajímavý sledovat. E, osobní věci, tam je všechno prostě nemu. Tam prostě to nejde jako si nějak jako stěžovat, jo? s tím časem to, to je jak kdyby něco za něco a hraní hera tady tyhle věci, to jak jsem říkal, se budu snažit dále držet stejně. Biznis jako takový, to je samo o sobě strašně komplikované o tom mluvit, ale je to zajímavý téma, já to beru. A samozřejmě já jako spolumajitel fitka, to mám v mnoha ohledech takový jako jednoduchý, ale no tak, jednoduchý, hej, nech to. Tady boss fight se tady odehrává. E, tak to mám poměrně, poměrně jednoduchý, jo. Mám prostě fitko, tam mám e, klienty, cvičení, a je to o tom, kolik mi přijde lidí do fitka a začíná se to spíš přelívat k tomu, kolik mám klientů a jedno s druhým. Ale biznis jako takový asi spíš myslím, pokud jde o internet, právě třeba tady YouTube, nebo spíš tedy hlavně Instagram, podařil. podařilo se mi v minulém roce navázat dvě spolupráce, obě dvě si myslím, že sakra dobrý. V prvé řadě z Fitness For You. Fitness4U, což je webová stránka všech možných a nemožných suplementů, doplňků stravy a všeho možného. A tím mi jakože sakra pomáhají. Měsíčně prostě tam mám nějaký budget a využívám toho. A co si budeme povídat, prostě ty suplementy se k tomu cvičení sakra hodí, prostě patří to k tomu. A finančně mi jakože strašně pomáhají, strašně pomáhají fitness for you. A za to jsem neskutečně vděčný. No a druhá, druhá věc je spolupráce s Mad Maxem, kde od nich mám všechny věci do fitka, jako pásky, bandáže, trhačky, háky, tady tyhle věci, ovšel jaký pomůcky a samozřejmě i oblečení. Minulý rok vlastně poprvé jsem se byl v úzovkách profesionálně fotit pro hadry na Badmax, což je opět třeba další úplně superová zkušenost. A tady takovýhle pro někoho třeba v drobnosti, ty bych mohl říct opravdu jako milion. Jo. Třeba právě to focení byla pro mě taky neskutečná zkušenost a něco, co mi tak nějak už v hlavě zůstane Já můžu říct si, jo, ty vole, fotil jsem prostě, fotil jsem pro firmu nějaký hadry, ty vole, jo. Prostě je to fakt jako, je to fakt jako super. Někdo řekne, jo, je to nějaký mílník, někdo řekne, je to hrozná píčovina, ale ne, každý si tady tohle může říct a někdo to bere, někdo to nebere, jo, ale pro mě je to fakt další třeba úplně super věc, super zkušenost a víte, to je přesně ono, ruku v ruce s tím, jak uh, jsem sledován, jak to je s tím biznisem a díky tomu prostě se otevírají, nějaká, otevírají nějaké nové možnosti, nějaké nové dveře. A třeba zrovna tyto dvě spolupráce mi fakt jako ten život usnadňují. Jo, hadry, nemusím tak nějak už jako nic extra kupovat. Jo, samozřejmě na doma mám jako nějaký starý bullshit, ale když jdu ven, tak prostě mám tady spoustu hader od Nadmaxu, od kraťasů, tepláků, trička, mikiny, bundy, jo prostě a teďka ta, bude ta nová kolekce, kterou jsem právě fotil, která vypadá úplně suprově. Ta předešla samozřejmě byla dobrá. No a jak říkám, tohle, tohle je prostě, tohle přesně kamarádi je ten business, jo a v tomhle je to samozřejmě Instagram, ta Alfa Omega, protože na Instagramu mám již dva, 22 000 sledujících, nebo kolik, pokud se nepletu, kolem 22 000 a má tam jako, mám tam jako velice dobrý na Instagramu popravdě mám největší komunitu a mám tam jako strašně dobrou odezvu, jo. Prostě u každé fotky, kterou sdílím, je vždycky minimálně 300, někdy 500, 700, někdy i přes ten tisíc prostě jako lajků, jo. Každou mou fotku vidí přes 10 tisíc lidí, jo, a, a tak dále, a tak dál. A samozřejmě tím, že už to jsou poměrně dobrý čísla, tak jako začínají na to slyšet i právě nějaké firmy, jo. A takhle právě vzniká kamarádi ten biznis, jo a mám nějakou tedy spolupráci, vidí mě spousta lidí, takže mám spousta klientů a to je v ruku v ruce. Já to teďka neříkám, jako že bych se chtěl chlubit pro boha proč, ale abyste jako pochopili ten koloběh a to, kam se snažím posouvat a kam samozřejmě budu tlačit i rok 2019 a Prostě jo, budu se snažit mít ještě víc sledujících na Instagramu, ještě víc uh, sklédnutí tady na YouTube. -ku. Ono to, jak kdyby třeba pro mě není úplně smrtelně nejdůležitější, protože mě to neživí, ale je k tomu pár věcí navíc. A takový krásný příklad, kamarádi. Facebook je taky velice dobrá platforma uh, právě na získávání klientů. Jo, i když já už těch klientů mám nejvíc asi teďka přes Instagram, ale na, přes ten Facebook je ta komunikace taková jak kdyby nejčastější. A já jsem kamarádi dostal uh, od poloviny listopadu na měsíc ban na Facebooku, natočil jsem na tom samostatní video, kdo vidět, tak se mrkněte, jestli vás zajímají okolnosti a pak jsem dostal i hned další ban na měsíc. Měl jsem tedy dva měsíce na Facebooku úplně bán, nemohl jsem ho používat, jo, vy se na to můžete dívat, lidé vám píšou, všechno vy to vidíte, ale nemůžete lidem na Messengeru odepsat, nemůžete žád, dávat žádný statusy, nic lajkovat, prostě nic, vy jenom vidíte, vy jste jenom divák, ale nemůžete nic lajkovat, odpovídat, vůbec nic, jo, a dva měsíce jsem byl bez Facebooku a co chci říct, že... Jako jsem si zpočátku říkal, ty voleno, tak to prostě teďka přijdu o klientelu, jo, bude mi to klesat a tak, ale o to vždy, jsem si všimal lidi na Instagramu, na e-mailu, přes YouTube, -kod, že mi občas někdo napíše a já jsem prakticky jako nepocitil, jako, nebo ne, nepocitil, absolutně jsem nepoznal rozdíl, jo, a jako dva měsíce bez Facebooku a jako já si dokážu představit bez toho Facebooku být jako úplně, jo, že všechno se dá jak kdyby nějak nahradit, ale to, že už mi teďka funguje a a jenom teda ještě tak vypíchnu, že jsem dostal pak kamarádi dvakrát ban a to za příspěvek z roku 2011 a 2012, to je jako teda jen tak mimochodem, jo. OK, jsou to asi hříchy minulostí a já zdůrazňuji, že ty bany byly oprávněny, protože jsem kamarádovi napsal drzímu čertovi, ať se nechová jak super N, jo, slovo na N asi víte co, jako černoch, rozumíme si, a za to jsem dostal ban na měsíc a další ban byl že jsem použil zhlášku z Fiction jakože N plachtil čtyři patra. Jo? Takže si asi Facebook myslel, že jsem hrozný rasista, nebo nevím co. A jako <laughs> je to vtipný. Ale patří to k tomu. I tohle se prostě snažím rozvíjet dál. Facebook, Instagram, YouTube, a i když to není priorita, tak mi to hodně pomáhá. Neříkám, že ne, a proto i v tomto budu pokračovat. A popravdě takhle myslím biznis jako takový. Jo, jste víc sledováni na tom Instagramu, tím pádem lidi o vás více vědí, bo ví o vás, že vůbec existujete, no a občas někdo přijede za mnou do fitka si zacvičit, nějaký peníze navíc, občas má, má nějaký klienty, další peníze navíc, to už je taková ta obživá tady tohle, že ano. Samozřejmě všechno, prakticky úplně všechno je spjato spojený s, jako s fitkem, jo, a je to samozřejmě i to fitness for you, i Mad Max, jo, sportovní výživa, sportovní oblečení, jo, v tomhle se otáčím. Což prostě ne jako, že bych si to nějak extra přál, ale bylo by super, kdybych tam měl třeba i něco spojený s těma hrama, ale tam tu komunitu mám jako mnohonásobně menší. Jo? Kolem sportu a hlavně samozřejmě té kulturistiky, závodu, soutěží, mě sledují tisíce lidí. Jo? Ale hraní hra podobně, to, to je sotva stovka, jo, prostě, jako ti, co mě tak nějak jako sledují, tak to může být třeba možná tisícovka, jo, ale jako aktivní, to je sotva stovka, když se jako někdo dívá na ty live streamy a takhle, což u toho spoje, to je úplně něco jiného, jo. A takže tak, kamarádi, tím, tímhle, tímhle bych to asi uzavřel, co jsem chtěl říct o minulém roku a o tomto roku, co se bude dít, mám v plánu spoustu zajímavých videí, spoustu zajímavých jako třeba i jednorázových nějakých videích s nějakýma zajímavýma lidma, spolupráce, všechno co tak nějak se postupně řeší. Věřím tomu, že videa budou čím dál zajímavější a zajímavější a vy se máte na co těšit. Díky moc, že mě sledujete zde na YouTube, i na tom Instagramu, a i na tom Facebooku, který teďka už zase konečně šlape a věřím, že už asi šlapat bude, protože dotyčný člověk, co mě nahlašoval, tak zřejmě teda projel všechny příspěvky od tohoto roku až do roku 2010 nebo 11. což teda... Dobrý. Aspoň vím, že jsem už čistý. Slovo na To ty vole. Prostě. Prostě. Někdo plachtil čtyři patra. Ban na měsíc, zdarma, nebavíme se, prostě, jo, musím se odvolat, vole, neodvoláš, prostě, na Facebooku to nemá cenu. To je až spíš vtipný. Ale to je tak něco. Hele, ještě jednou díky moc, že jste sledovali, Jaksenka. A já za rok 2018 musím poděkovat hlavně Fitnessforu a Medmexu, že mi napomáhali, pomáhali a i díky ním, hlavně díky Fitnessforu, eh, jsem měl lehčí ty soutěže, protože jsem měl tolik suplementů a všeho, že mi vůbec nic nechybělo. Jo? Ještě víc samozřejmě musím poděkovat mé přítelkyni a hlavně, nebo takhle, hlavně mé přítelkyni a hlavně mé mamince, kteří mi právě když byly ty soutěže, tak pomáhali vůbec nejvíc. Jo? A úplně na závěr děkuji vám všem, kteří se na mě koukáte, protože bez vás by nic z toho nebylo, jakože vůbec nic a to je, to je, to je taky sakra důležité. Mějte se. Ahoj. Čau.